Tradiční adventní trhy, stánky s rozmanitým vánočním sortimentem, svařák, štrůdl a mnoho dalšího. To všechno provázelo slavnostní rozsvícení vánočního stromu v Horním Jiřetíně. Kromě středověkých řemesel fungovala i vánoční pošta, nebo třeba věštec. Hlína. No tak to vás čeká nějaká smůla, neštěstí a možná nějaký pomluvy. Ale naštěstí tady máme zvoničku štěstí, jak si jděte hned za zvoní. K nezbytné výzdobě prostoru před kulturním domem patřil také betlém. Uvnitř kulturního domu probíhal bleší trh vánočních ozdob od zdejších dětí. Na velkém sále byly zase k dispozici nejrůznější deskové hry. 18 hodin nastal dlouho očekávaný moment. V kostele na Nanebevzetí Panny Marie pak byly všechny děti obdarovány mikulášskou nadílkou. Vánoce se zkrátka blíží. A co k ním popřát? Krásný advent. Letos je hodně krátkej, jenom 3 týdenní. Tak ať si ho užijou. Krásné vánoční svátky, příjemný a úspěšný vstup do nového roku. A dlouhodobě, aby se jim tady dobře žilo, aby se tady dobře cítili, aby tady žili rádi. Rozsvícený vánoční strom, vůně punče a rozzářené dětské tváře. Tak šťastné a veselé.